Čau lidi, já jsem Xero a vítám vás u vlastně úplně prvního a asi jako je to taková unikátnost na mém kanále. Dneska budu mít tu možnost se podívat do vojenského muzea v Rokycanech poblíž Plzně. Je to město asi 20 km od Plzně a je tam fakt veliký a fakt pěkný muzeum vojenské techniky. Proto jsem se rozhodl, že vám natočím takovej sestřih věcí, který můžete v tomto muzeu vidět, pokud se rozhodnete toto muzeum navštívit. Nejsem nějaký profesionální videomaker nebo cokoliv takovýho, myšleno, no ne videomaker, nejsem žádný profesionální fotograf nebo filmář, protože ty sestřihy budou fakt amatérský, to natočím na můj telefon, iPhone SE. A proto asi ta kvalita, jak vizuál, tak celkově technika toho natáčení budou dosti amatérský, ale já doufám, že se vám to bude líbit. Takže užijte si to.